sobotu 31. srpna se konaly od 9 hodin druhé střelby na asfaltové terče ve Vícemilicích. Soutěž pořádalo místní myslivecké sdružení Borovec ve svém areálu. 34 střelců střílelo 20 ran dvoukolově v 6 směnách. Po 13. hodině bylo dobojováno, přesněji dostříleno a vyhlášeny výsledky předsedou sdružení Pavlem Houštěm. Doufám, že jste se tady aspoň trošku nás pobavili. Doufám, že se zase sejdeme příští rok na květnových střelbách, které vám včas určitě oznámíme, a přistoupil bych k vyhlášení dnešních výsledků. Takže na prvním místě se umístil Foral Aleš nástřelem 37 terčů. Blahopřejeme. Druhé místo Zvonas Pavel 36 terčů. Třetí místo Pitron Libor 36 terčů. Blahopřejeme. Čtvrté místo Hruda Martin 35 terčů. Blahopřejeme. Páté Bednařík Zdeněk 35 terčů. Blahopřejeme.